Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním webináři společnosti Deloitte Legal. Mé jméno je Jan Kotou, jsem partnerem advokátní kanceláře Deloitte Legal a budu dnešní diskuzi moderovat. Když hovořím o diskuzi, znamená to, že tady samozřejmě nesedím sám. Mám vedle sebe kolegy, kteří jsou specialisté na své obory. Jedním z nich je Martin Koláček, který se zabývá u nás bankovním financováním a má dlouholetou praxi v poradenství jak dlužníkům, tak věřitelům na českém i mezinárodním trhu. A druhým je Tomáš Brožek, specialista v oboru insolvencí a restrukturalizací, rovněž s dlouholetou zkušeností v poradenství jak věřitelům, tak dlužníkům, ať už insolvenční nebo insolvenční fázi. Dnešní webinář budeme strukturovat tak, že bude mít dvě základní části. V té první se budeme věnovat především úvěrové dokumentaci a vlivu pandemie do postavení korporátních dlužníků. V té druhé části, která bude malinko kratší, se budeme věnovat nové věci, bude to lex COVID, to znamená zákonným úpravám a změnám v insolvenčním režimu dlužníků, kde Tomáš nás provede tím, co zákonodárce pro nás připravil a bude mluvit o praktických dopadech. Tak, aby jsme přešli rovnou k věci, já si dovolím položit Martinovi první otázku, která se trochu rekrutuje z naší současné situace, protože získáváme dnes a denně poměrně inputů z trhu od dlužníků i od věřitelů. Na základě toho jsme se snažili i dnešní webinář strukturovat. Ta první otázka, kterou dneska položím, je právě ta, kterou nám pokládají klienti asi nejčastěji, a to je to, jak my se dneska jako právníci díváme na situaci korporátního dlužníka, který má povinnosti a práva podle úvěrové dokumentace. Takže Martine, první otázka je, jak ty se ze své praxe bankovního právníka díváš na současnou situaci dlužníků a jak ji vnímáš? Díky vám za odpověď, dámy a pánové. Dle mého názoru a zkušeností, které mám nejenom já, ale i kolegové, se kterými se dlouhodobě věnujeme právnímu poradenství v oblasti dluhového financování, tak ta současná situace okolo koronaviru a souvisejících krizových opatření vlády mají poměrně zásadní dopad na úvěrové vztahy. Nebál bych se říci, že zcela bezprecedentní zásah do postavení dlužníka a věřitele. V prvé řadě na jedné straně máme dlužníky, tedy podnikatele, kteří byli velkou mírou zasaženi tady touto zcela neočekávanou událostí a jejich podnikatelské aktivity byly do značné míry utlumeny. Řada podnikatelů musela uzavřít svoje provozovny, případně omezit jejich podnikatelské aktivity v důsledku všeobecnému poklesu ekonomické aktivity nejenom v České republice, ale v zásadě i v Evropě a po celém světě. Nicméně tito podnikatelé musí i přes tady tento útlum musí nadále hradit svoje mandatorní výdaje, musí mít dostatečné prostředky na to, aby mohli hradit svoje provozní výdaje, to znamená, aby měli dostatečné prostředky k tomu, aby mohli platit svoje zaměstnance, aby mohli platit energie, případně nájmy. A k tomuto za tímto účelem samozřejmě potřebují mít dostatečnou likviditu. Na druhé straně máme věřitele, ať už to jsou banky, můžou to být úvěrové družstva, spořitelní družstva, mohou to být nebankovní poskytovatelé půjček, kteří v zásadě svorně indikovali, že jsou připraveni pomoci dlužníkům, tedy svým klientům,
překonat toto těžké období. Nicméně i věřitelé musí vyhodnocovat určitá prostě rizika. Věřitelé si budou analyzovat, jaké dopady bude mít pandemie koronaviru a souvisejících krizových opatření vlády na jejich úvěrové portfolio, jakým způsobem se tady ta současná situace může promítnout do schopnosti dlužníků splácet jejich závazky a tedy v konečném důsledku, jaká bude ziskovost věřitelů. Čili pro věřitele je tedy klíčové na jednu stranu si posoudit nějaké kreditní riziko svých klientů, ale na druhé straně samozřejmě jsou připraveni pomoci svým klientům překonat toto těžké období a za tímto účelem jim poskytnout dodatečnou likviditu. V zásadě mezi dlužníkem a věřitelem je uzavřena úvěrová smlouva, která stanovuje, řekněme, ty parametry daného úvěrového vztahu. Nicméně s ohledem na specifika této mimořádné situace je třeba se na úvěrový věřitelsko-dlužnický vztah dívat trošku širší optikou, protože přistupují k tomu i, řekněme, finanční krizová opatření vlády, která do určité míry mohou modifikovat tu dohodu stran v úvěrové smlouvě. Například může být za tímto krizovým opatřením může být například navrhovaný odklad splátek úvěru, který v současné době je v legislativním procesu. A současně máme tu i určité zákonné instituty, které mohou určité strany využít v této mimořádné situaci. Čili kdybych to zhrnul, je za současné situace je třeba na věřitelsko-dlužnické vztahy nahlížet v daleko širších souvislostech. Ta analýza musí být daleko komplexnější, abychom v zásadě dlužníci i věřitelé mohli zanalyzovat veškeré možnosti, které dalšího postupu. Děkuji, Martine. Já bych poprosil další slide. Díky za tenhle ten obecný úvod. Pojďme už skutečně na dření věci. Já jsem nedávno dělal s jiným kolegou webinář, který se týkal smluvních povinností podle jakýchkoliv smluv bez rozdílu. Nemluvili jsme tehdy typicky o úvěrových smlouvách, ale samozřejmě nejčastější otázka klientů a logická, ona se nabízí, je to, co vlastně ta dnešní situace, která je skutečně bezprecedentní, znamená pro klienta, který má uzavřenou smlouvu, v našem případě pro dlužníka. Je dlužník v situaci, kdy se obecně může vyhnout plnění svých povinností podle úvěrové smlouvy a jestliže ano, lze takový postup dlužníkovi doporučit? V řadě je třeba říci, že jednou ze základních zásad soukromého práva je, že smlouvy musí být dodržovány. Toto je zásada, která v zásadě platí již od dob římského práva. Nicméně daná situace je opravdu zcela mimořádná, je to nepředvídatelná situace a i v určité obecné rovině na takovéto mimořádné situace myslí občanský zákoník, který umožňuje nebo dává určitá práva stranám do určité míry modifikovat to jejich smluvní ujednání, které učinili v úvěrové smlouvě. Tady bych zmínil asi tři základní instituty, které občanský zákoník umožňuje. Prvním z nich je právo na obnovení o jednání o smlouvě, v angličtině takzvané hardship. To v zásadě znamená, že pokud nastane nepředvídatelná a neovlivnitelná změna okolností, která založí zvlášť hrubý nepoměr s nevýhodněním jedné strany tím, že jí vzniknou
neúměrně vysoké náklady nebo hodnota plnění se neúměrně sníží, tak tato strana má právo požadovat znovu o obnovení jednání o smlouvě, respektive o konkrétním parametru smlouvy. Samozřejmě toto platí za předpokladu, pokud ta strana v zásadě na sebe nepřevzala riziko změny okolností. Pokud bychom se tedy na tento institut dívali optikou úvěrové smlouvy, tak v zásadě pandemie jako taková asi patrně nezakládá nějaký hrubý nepoměr mezi platebními právy a povinnostní stran, zejména tedy s ohledem na to, že se jedná o peněžité, že tyto povinnosti mají peněžitý charakter. Nicméně je asi možno u nich uvažovat, zejména ve vztahu ke konkrétnímu například finančnímu kovenantu, kdy strana se zavázala plnit určitou finanční podmínku v původně navrhované výši nebo v původně domluvené výši. Nicméně za současné situace ta původní výše je zcela jako kdyby nereálná, nebo aby příslušná strana tuto podmínku byla schopna splnit. Tady si to asi dovedu představit, nicméně z těch zkušeností, které máme, tak víme, že věřitelé většinou v úvěrových smlouvách tady toto ustanovení občanského zákoníku se snaží vyloučit, zejména s ohledem na nějakou, řekněme, právní jistotu, nebo minimálně se snaží určitým způsobem kvantifikovat ten hrubý nepoměr, který by mohl vzniknout, respektive alespoň nějakým demonstrativním výčtem uvést rizika, na které by se tady toto mohlo vztahovat. Kdyby byly splněny podmínky pro aplikaci tady tohoto ustanovení, tak ta znevýhodněná strana má právo požadovat znovu obnovení jednání o smlouvě s tím, že pokud se strany v nějaké přiměřené době nedohodnou, tak asi nebude zbývat nic jiného, než se obrátit na soud. To je jeden institut, ve stručnosti ještě zbývajícím dvou institutům. Další institut je tedy trvalá nemožnost plnění, což znamená, že pokud mi ve splnění určité povinnosti zabrání nějaká trvalá absolutní překážka, tak daná povinnost mi zaniká. Zase opět, pokud bychom se na to podívali v kontextu úvěrové smlouvy a současné krizové situace v důsledku pandemie, tak lze očekávat, že ta pandemie nebude trvalá, nebo alespoň v to doufáme, čili tato základní podmínka by nebyla splněna a v obecné rovině je třeba říci, že ty hlavní smluvní povinnosti stran z úvěrové smlouvy, tedy poskytnout úvěr a úvěr splatit, budou nadále právně i fakticky možné. Třetí institut, který by mohl přicházet v úvahu, je vyšší moc, což v zásadě znamená, že umožňuje straně se zprostit odpovědnosti za škodu, pokud ve splnění konkrétní povinnosti mi zabránila nebo dlužníkovi zabránila dočasná nebo trvalá mimořádná, nepředvídatelná a nepřekonatelná překážka vznikla nezávisle na vůli stran. Opět, pokud bychom se na to podívali v kontextu úvěrové smlouvy a současné situace okolo koronaviru, tak asi je možno uzavřít, že koronavirus by tady tyto podmínky naplňoval. Nicméně je třeba mít v potaz, že dlužníka ta vyšší moc nezbavuje povinnosti splnit tu danou konkrétní povinnost, nicméně zbavuje ho povinnosti nahradit případnou škodu, která by vznikla v důsledku z toho, že nesplnil danou povinnost dle úvěrové smlouvy. Takže tady si to dovedu představit, že například pokud se musel dodat nějaký výpis z obchodního rejstříku nebo z jakéhokoliv jiného registru, registry nebyly dostupné, já jsem to dodal pozdě, čili a z nějakých důvodů vznikla věřiteli škoda, tak bych se mohl dovolávat tady tohoto institutu vyšší moci, že mi to zabránilo splnit tu svoji povinnost a tím pádem bych neodpovídal za vzniklou škodu. Takže pokud to shrnu, tak pro naše klienty v postavení dlužníků ani hardship, ani nemožnost plnění, ani vyšší moc v podstatě není adekvátním řešením nastalé situace. Ty pravděpodobně budeš ještě v další části webináře mluvit o tom, jak prakticky přistoupit k tomu, co se v současné chvíli děje, ale pro teď je asi dobré vědět, že
ani jeden z těch tří institutů, které si zmiňoval, není vhodným řešením pro to, co se okolo nás děje. Mě v této souvislosti napadá jedna asi zásadní otázka, když se podívám na dlužnicko-věřitelské vztahy, co je vlastně tím leitmotivem, co toho dlužníka trápí úplně nejvíc. Co je to, co v současné situaci ty od svých klientů vnímáš jako největší problém na jejich straně? Musím říct, že co jsem se bavil se svými klienty, tak v zásadě to zásadní téma, které v zásadě rezonovalo od řady klientů, bylo mít dostatek likvidity. To znamená, klienti potřebují mít i v těchto těžkých časech dostatečné množství prostředků, aby mohli hradit svoje mandatorní výdaje, aby mohli hradit svoje provozní výdaje, aby mohli platit svoje zaměstnance, platit faktury, platit energie a tak dále. Samozřejmě klienti asi mohou, pokud se týče nějakých investičních příležitostí, tady všechno, jako kdyby odložit je, mohou zamýšlené akvizice mohou odložit, ale co asi úplně odložit nemohou, je, aby v zásadě měli na to provozovat ten podnik, byť v nějaké omezené míře a nadále. Čili likvidita, dostatečná likvidita pro překonání těchto těžkých časů je poměrně klíčové téma pro řadu klientů. A nabízí se teda otázka, jak se tady jak tuto likviditu, tyto dodatečné prostředky získat. Samozřejmě ideální varianta je, pokud klient má vytvořený nějaký dostatečný finanční polštář pro nějaké horší časy a může ho využít. Ale řada klientů samozřejmě tento finanční polštář nemusí mít a potom se nabízí otázka, jak tedy získat tyto dodatečné finanční prostředky. Tady patrně nezbývá jiná možnost, než tuto dodatečnou likviditu získat dluhovou cestou. Což v zásadě se nám nabízí dvě, řekl bych, takové základní varianty. Jednak je to varianta, která by spočívala získat tyto dodatečné prostředky v rámci stávajícího úvěrového vztahu, anebo se tedy pokusit vyjednat nový úvěr, respektive restrukturalizovat stávající úvěr. Pokud bychom se v krátkosti zaměřili na tu první variantu, což je dle mého názoru patrně nejefektivnější varianta a byla by to i, řekněme, nejrychlejší varianta, protože pro řadu klientů je toto otázka získat dodatečnou likviditu poměrně urgentní. Nemohu si dovolit vyjednávat novou úvěrovou smlouvu v řádech týdnů nebo měsíců, čili asi nejoptimálnější variantou by bylo získat tyto dodatečné prostředky v rámci stávajícího úvěrového vztahu. Čili co bych doporučoval, je v prvé řadě podívat se na svoji úvěrovou smlouvu, nebo pokud jich máme více, pokud jich dlužník má více, tak na veškeré svoje úvěrové smlouvy a prověřit si, zdali nějaká část úvěru ještě zůstala nevyčerpána, případně zdali tam není nějaká úvěrová linka, která byla nevyčerpána a dlužník by ještě mohl tedy tuto část úvěru načerpat. V tomto kontextu je samozřejmě důležité si prověřit, jaké jsou podmínky pro to čerpání, byť samozřejmě každá úvěrová smlouva je do určité míry prostě specifická, ale můžeme říci, že určité, řekněme, základní podmínky pro načerpání úvěru jsou v řadě úvěrových smluv poměrně podobné. První podmínkou je, že ke dni žádosti o čerpání nebo respektive k datu čerpání nesmí existovat porušení úvěrové smlouvy. Tady k tomu bych se dostal ještě v rámci nebo po pozdější části tohoto webináře. Další podmínkou je ve většině úvěrových smluv, že veškerá prohlášení, které dlužník učinil k datu uzavření smlouvy, budou platná a účinná i v momentě podání žádosti o čerpání a i ke dni čerpání konkrétní tranše úvěru. Samozřejmě opět, každá úvěrová smlouva může být do určité míry specifická, může ty prohlášení mít koncipována do určité míry jinak.
takže tady asi bych se nezacházel do nějakých bližších detailů. Možná bych vypíchnul jenom jedno ustanovení nebo respektive jedno prohlášení, které může být v kontextu tady pandemie relevantní pro většinu dlužníků, a to je takzvané prohlášení o neexistenci podstatného nepříznivého účinku. Je pravdou, že nebo z těch zkušeností, které máme, toto ustanovení se v řadě úvěrových smluv liší, může být založeno na spíš objektivních kritériích, může být založeno i na určitém subjektivním kritériu, na určité diskreci dlužníka nebo věřitele, ale v zásadě se jedná o to, že dlužník prohlásí, že neexistuje podstatný nepříznivý účinek ve vztahu k jeho finanční situaci, k jeho právní situaci, respektive ve vztahu k plnění povinností z finančních dokumentů. Díky, Martine. Já bych v této souvislosti, ty jsi mluvil o té likviditě, to je otázka, kterou my jako právníci často z právního pohledu řešíme společně s našimi kolegy z Financial Services v rámci Deloitu, a je to něco, na co poměrně často radíme my na tu právní část, naši kolegové, právě na to, jak finančně restrukturalizovat společnost tak, aby se našly úspory a nějak se optimalizovalo cash flow. To je v současné chvíli náš dennodenní chleba. Já bych, pokud mluvíme o těch úvěrových smlouvách, se ještě vrátil k jedné věci. Když si představíme modelovou situaci, kdy jako dlužník jsem se ocitl, nechci říct nějaké likviditní pasti, ale mám problémy s cash flow. Mám problémy s cash flow a mám problém s tím, co upřednostnit, zdali platby svému věřiteli nebo platby svým zaměstnancům, ať už se účastním programu antivirus nebo neúčastním. Jak postupovat v tomhletom okamžiku, kdy mám na spadnutí nějaký případ porušení, co vlastně mám jako dlužník dělat, co je ten optimální postup, který v dané situaci mám zvolit, a co se stane v případě, že ten optimální postup nezvolím. Tady bych asi v této souvislosti řekl, že co je zcela klíčové, je včasná a otevřená komunikace dlužníka vůči svému věřiteli. Určitě bych doporučoval nečekat na to, až nastane případné porušení úvěrové smlouvy, ale doporučoval bych, aby dlužník proaktivně se snažil spojit se svým bankéřem, nějak ho informoval o stávající situaci a možných implikacích, které pro dlužníka mohou plynout z dopadů koronaviru, respektive souvisejících krizových opatření, které iniciuje vláda. Na druhou stranu současně je možno počítat s tím, že i věřitelé se budou ve zvýšené míře snažit kontaktovat nebo budou kontaktovat svoje klienty, aby si zjistili, jaké dopady na jejich biznis může mít současná situace okolo koronaviru, zdali náhodou nehrozí nějaké porušení úvěrové smlouvy a tak dále. Myslím si, že nelze asi za dané situace očekávat, že nebo předpokládat, že by věřitelé nějakým aktivním způsobem se snažili pročítat úvěrové smlouvy se svými klienty a snažili se najít nějaký případ porušení a okamžitě akcelerovat úvěr, respektive přistoupit k výkonu zajištění. Nicméně i věřitelé si musí jako kdyby posoudit veškeré rizika, které by pro ně plynuly z případného porušení té úvěrové smlouvy. Pokud se týče konkrétních případů, které mohou nastat, pokud se bavíme tedy o případech porušení úvěrové smlouvy, takže opět zase bude to do značné míry záviset na konkrétní textaci té které úvěrové smlouvy. Nicméně jsou zde určité případy porušení, které budou patrně ve většině úvěrových smluv.
Jo. Možná bych poprosil jenom přehodit slide, ať všichni víme, o čem mluvíme. Tak. Zaměřil bych se asi, na, řekněme, na dva nějaké, nebo několik, řekněme, zásadních případů porušení, kterým mohou čelit většina dlužníků. Prvním z těchto případů je samozřejmě případ neplacení. To znamená, že dlužník nezaplatí jistinu úvěru a úrok v době nebo ve lhůtě, ve které je povinen. Čili určitě v prvé řadě by bylo dobré si zkontrolovat konkrétní úvěrovou smlouvu a zjistit si, kdy mám splatnost jednotlivých splátek úvěru a za tímto účelem i, řekněme, plánovat svoje cash flow. Samozřejmě, kdyby dlužník věděl, že nebo předpokládal, že nebude mít dostatečné finanční prostředky na zaplacení dané splátky úvěru, tak samozřejmě dá se asi předpokládat, že věřitelé tady mohou být do určité míry prostě benevolentní v tom smyslu, že mohou například dlužníkovi být ochotni poskytnout i řekněme nějaké dodatečné úvěrové financování, aby toto mohlo zaplatit, případně restrukturalizovat ten stávající dluh. Současně je možnost, nebo dlužník by se minimálně měl zanalyzovat podmínky, řekněme, jakým způsobem by mohl dostat nějaké dodatečné prostě finanční prostředky, ať už by to bylo například formou nějakého vkladu ze strany společníka do základního kapitálu, do mimo základního kapitálu, případně formou nějaké akcionářské půjčky. Samozřejmě toto by mohlo pomoci překlenout nějaký krátkodobý výpadek cash flow, ale na druhou stranu je třeba mít i potazu to, zejména v situacích, kdy dlužník má uzavřeno více finančních nebo více úvěrových smluv, tak je třeba si detailně zanalyzovat veškeré tady tyto úvěrové smlouvy, protože řada úvěrových smluv může do určité míry limitovat nebo omezovat jakoukoliv další finanční zadluženost, včetně tady těchto vkladů do základního kapitálu, včetně tady těchto půjček. Takže tady na to si dát pozor. Do značné míry to souvisí i s takzvaným křížovým porušením, což je ustanovení, což je případ porušení, který je zahrnut v řadě úvěrových smluv, který v zásadě znamená, že pokud se dlužník dostane do prodlení s úhradou splátky podle jedné úvěrové smlouvy, tak to může automaticky znamenat porušení veškerých dalších úvěrových smluv, které dlužník má uzavřené. Čili určitě doporučení hodné si zanalyzovat veškeré omezení, které mohou v tomto směru plynout ve všech úvěrových smlouvách, které dlužník má uzavřené, zejména v tomto kontextu, aby se zabránilo, řekněme, dominovanému efektu, kdy jedno porušení úvěrové smlouvy může v zásadě zapříčinit to, že dojde k porušení veškerých ostatních úvěrových smlouv. To je jednak neplacení. Druhý, řekněme, případ porušení, který může být v dané situaci relevantní, je porušení finančních kovenantů. Pokud jsou finanční kovenanty správně nastaveny, tak umožňují věřiteli již v nějaké brzké fázi identifikovat, že dlužník v zásadě má nebo bude mít určité finanční problémy. Zase je to třeba si zanalyzovat, jak je to v té které úvěrové smlouvě specifikováno, nicméně většinou tady tyto finanční kovenanty jsou testovány zpětně, to znamená, řekněme pravidelně ke konci posledního účetního období, to znamená, nemuseli by zahrnovat tady nějaký bezprostřední propad v tržbách nebo příjmech v důsledku koronaviru. V zásadě ve většině nebo v řadě případů ty finanční kovenanty jsou strukturovány jako
určité dluhové krytí, což znamená, že se vždycky bude porovnávat výše stávající zadluženosti vůči EBITDA, což znamená tedy vůči provoznímu hospodářskému výsledku před zdaněním a započtením úroků a odpisů. Může nastat situace, a patrně u řady klientů tato situace nastala, že v důsledku koronaviru se jim propadly tržby, tím pádem se jim propadly příjmy, které obvykle mývaly z podnikatelské činnosti, a což se samozřejmě může promítnout do celkové EBITDA. Čili otázkou je, jak na toto případné porušení reagovat. Samozřejmě jednou z možností může být opět poskytnutí nějakého příplatku do základního kapitálu, mimo základní kapitál ze strany společníka nebo akcionáře dlužníka, případně poskytnutí nějaké akcionářské půjčky, která samozřejmě musí být subordinovaná tomu hlavnímu dluhu vůči z úvěrové smlouvy, které by byly využity na, řekněme, mimořádnou splátku úvěru, což by v konečném důsledku znamenalo, že by se snížila celková výše zadluženosti a ten parametr nebo ten ukazatel finančního kovenantu by mohl se dostat do souladu s úvěrovou smlouvou. Ale opět, zase je třeba si zanalyzovat, zdali tady tyto mimořádné příplatky nebo tyto mimořádné půjčky mohu poskytnout, ať už podle stávající úvěrové smlouvy nebo podle jakékoliv další úvěrové smlouvy. Toto jsou tedy asi nějaké jakoby základní případy porušení, které klienti mohou řešit. Samozřejmě může jich být daleko, daleko více. V řadě případech klient se zavazuje, že bude formu podnikání provozovat nějakým konkrétním daným způsobem a nebude to měnit. Víme, že za dané situace jsou například výrobci sportovního oblečení, kteří začali šít roušky, mohou být výrobci sportovních potřeb, mohou začít dělat respirátory a tak dále. Čili předtím, než tady k této změně podnikání nebo té hlavní činnosti přistoupíte, tak určitě je doporučení hodné se si prověřit, zdali toto mohu učinit podle stávající úvěrové dokumentace. Děkuji, Martine. Já bych jenom na okraj upozornil naše posluchače, že můžou i v průběhu tohoto webináře nám podávat svoje dotazy. V aplikaci by měla být odrážka nebo by měla být link, kterým nám bude ten dotaz příslušný doručen, takže se nebojte klást další dotazy v případě, že my je nedokážeme zodpovědět v průběhu tohoto webináře, tak se k ním kvalifikovaně vyjádříme posléze a každý z vašich dotazů bude zodpovězen. Zpátky k tématu. Mě by, Martině, zajímalo z tvé profesní zkušenosti, jak v případě porušení, jak reálná je hrozba výkonu zajištění nebo postupu financující instituce směrem k zahájení výkonu zajištění, protože samozřejmě spousta, a řekl bych, že valná většina úvěrů v dnešní době jsou úvěry zajištěné. A myslím si, že pro celou řadu našich klientů je podstatné, jak reálná je zde hrozba toho, že k realizaci výkonu zajištění dojde nebo může dojít. Ono je třeba říci, že výkon zajištění představuje právo věřitele, které je naprosto ultimátní. Je to poslední možný prostředek, který věřitel může využít. A to bez ohledu na to, zdali máme tady nějakou krizovou situaci nebo fungujeme, řekněme, v nějakém standardním režimu. Samozřejmě pro věřitele je to vždycky těžké rozhodnutí a musí si zanalyzovat veškeré v úzovkách pro a proti této varianty.
V zásadě do značné míry bude záležet na tom, o jaký případ porušení se bude jednat. Samozřejmě pokud dojde k, řekněme, nějakému technickému porušení úvěrové smlouvy nebo nějakému nepříliš podstatnému porušení úvěrové smlouvy, tak věřitel buď to nad tím mávne rukou, případně vystaví takzvaný waiver, tedy prostě toto prominutí nebo toto porušení promine. Pokud například porušení bude znamenat nebo bude spočívat v problémů úhradou peněžitých závazků v důsledku nějakých dočasných problémů s cashflow, tak samozřejmě věřitel asi se bude ochotný nebo v řadě případů tak k tomu bylo poskytnout, řekněme, nějaké dodatečné prostě finanční prostředky, respektive restrukturalizovat tu stávající zadluženost, aby tomu dlužníkovi nějakým způsobem ulevil, zejména v situaci, kdy dlužník se nachází například ve fázi nějaké, řekněme, reorganizace, případně čelí nějakému krátkodobému výpadku cash flow. Takže tady asi se dá očekávat, že věřitel se bude snažit tomu svému klientovi maximální možné míře pomoct. Nicméně pokud to porušení bude zásadní a nebude možno být napraveno, tak samozřejmě věřitel bude muset zvážit i tuto ultimátní variantu spočívající ve výkonu zajištění. Vidím celou řadu dotazů. Jeden z nich je, co se Martine bude dít v okamžiku, kdy dojde k případu porušení, tento případ porušení trvá, je zde nějaké reálné riziko, kterému je dlužník vystaven v souvislosti třeba se změnou v osobě věřitele? Toto samozřejmě do značné míry bude záviset opět na konkrétní textaci úvěrové smlouvy. Nicméně standardně to bývá v úvěrových smlouvách upraveno tak, že dokud nenastane případ porušení, tak věřitel může postoupit svoje práva a povinnosti z úvěrové smlouvy pouze se souhlasem dlužníka, případně bez souhlasu dlužníka, pouze na osobu, která je součástí skupiny věřitele. Nicméně v momentě, kdy dojde k porušení úvěrové smlouvy, tak v řadě případů věřitel je oprávněn postoupit ty svoje práva a povinnosti v zásadě na jakoukoliv třetí osobu, aniž by k tomu potřeboval předchozí souhlas dlužníka. Čili tady tomuto ustanovení je třeba věnovat zvýšenou pozornost, respektive možnost, respektive počítat, že tady k tomuto může dojít, protože za určité situaci si věřitel může opravdu vyhodnotit, že ten konkrétní dlužník je pro něho již, řekněme, příliš rizikový a pro optiku věřitele nejoptimálnější varianta je v zásadě postoupit ty veškeré práva a povinnosti na někoho třetího, což ultimátně znamená, že se vám může stát, že pokud dojde k nějakému porušení úvěrové smlouvy, věřitel v zásadě může ty svoje práva postoupit a budete mít veškeré povinnosti, v zásadě budete mít nového věřitele, což může ultimátně dospět k tomu, že byť samozřejmě byla by to určitá, řekněme, teoretická varianta, ale věřitel tomu, banka může například postoupit ty svoje práva a povinnosti, řekněme, na nějakého predátorského poskytovatele půjček, což samozřejmě asi by nebyla pro dlužníka úplně optimální varianta, ale samozřejmě bavíme se tady spíše o nějaké teoretické prostě variantě, protože ohledem na nějaké reputační riziko banky toto nelze úplně předpokládat, ale může to třeba postoupit na nějakou jinou banku, se kterou dlužník nebude mít, řekněme, nějaké dobré zkušenosti z důsledku nějaké historické spolupráce, která úplně dopadla. A takže tady v tomto banka v zásadě má na to právo a pokud si to tak vyhodnotí, tak ty svoje práva a povinnosti může postoupit, čili je dobré minimálně tady s tímto počítat. A opět se tady vracíme úplně k tomu zásadnímu, co jsem říkal již na samém začátku. Vždycky je zcela zásadní, otevřená a včasná komunikace s bankou. Jakýkoliv prostě problém, nebo případně hrozící problém, okamžitě začít prostě diskutovat s bankou
a pevně věřím v to, že vždycky strany najdou nějaký, řekněme, vzájemně přijatelný konsenzus, protože ani pro banku samozřejmě není preferovaná varianta přistoupit k výkonu zajištění nebo případně postoupit veškerá práva na někoho třetího. Vždycky se bude snažit zachovat ten do té míry, do jaké to bude možné, se bude snažit zachovat ten klientský vztah, který s dlužníkem má, a bude se snažit mu v maximální možné míře vyjít vstříc a pomoci mu překonat toto těžké období. Ale samozřejmě to předpokládá to, že dlužník bude komunikovat a bude s bankou se snažit najít nějaké vzájemně přijatelné řešení jeho situace. Děkuji, Martina. Já si z toho odnáším dvě základní věci, a to je především, že komunikace je naprosto klíčová, včasná komunikace je naprosto klíčová pro zachování a udržení funkčního věřitelsko-dlužnického vztahu i v těchto těžkých dobách, které nejenom dlužníci, ale myslím si, že i do jisté míry banky prožívají. Ani já si neumím představit situaci, kdy by věřitelé masivně v současné chvíli přistupovali k akceleraci úvěrů či jiným drakonickým opatřením, které jim samozřejmě úvěrová dokumentace může umožňovat, ale je to asi vzhledem k celospolečenské situaci řešení opravdu naprosto krajní. A nemyslím si, že bude v současné chvíli a ani v budoucnu hodně využíváno. Trošku mě trápí, že nás tlačí čas. My skutečně těch otázek, které se tady vyrojily, těch je celá řada, jak jsem říkal, budeme na ně na všechny reagovat. Martine, mohl by si ještě, byť máme tady na agendě celou řadu dalších témat, které nestihneme, ale mohl by si alespoň v krátkosti našim posluchačům říct něco k tomu poměrně akcentovanému tématu odkladu splátek? Vztahuje se to na naše korporační dlužníky, na naše korporační klienty, nebo nevztahuje? Je to výhodné, není to výhodné? Zkusme naše posluchače někam nasměrovat. A pak ještě jedna doplňující otázka, a ta souvisí s tou likviditní pozicí, kterou jsi zmiňoval, a o získání dodatečných prostředků, jestli by si mohl velice krátce pohovořit o tom, co ze všech těch podpůrných balíčků, které dneska vláda buď to připravila, nebo ještě připravuje, co je pro naše klienty použitelné. Prosím krátce. Týče odkladu splátek, je to prostě varianta, která je v současné době v legislativním procesu, takže neznáme nebo nejsme schopni potvrdit ještě konkrétní parametry, nicméně v principu by to mělo znamenat pro korporátní dlužníky, že by si po maximálně 6 měsíců mohli odložit splátky jistiny. Pokud se týče úroků z úvěru, tak tyto by nadále museli platit ve sjednané výši a ve sjednaných termínech. Těch podmínek je tam jako kdyby daleko více, asi bych nezacházel úplně do detailů, protože stejně ještě závisí to, jestli ty navrhované parametry nedostanou určitých změn v průběhu legislativního procesu. Co je podle mě možná by bylo zásadnější, je spíše si zvážit veškerá pro a proti, zdali vůbec by se klientům vyplatilo, pokud se bavíme tedy o korporátních dlužnících, vyplatilo tady o ten odklad požádat. Je třeba v prvé řadě mít na vědomí to, že toto určitě nebude řešit nějaké dlouhodobější problémy klientů s likviditou. Spíše jim to umožní na nějaký čas, řekněme, vydechnout, aby se mohli mobilizovat síly a řešit, jak získat tu dodatečnou likviditu. Čili v prvé řadě je důležité, aby si klienti řádně spočítali, zdali se jim to vůbec vyplatí, protože tu jistinu toho úvěru stejně budou muset splatit, akorát splatí později a vyjde je to o něco dráže. Důležité je také podívat se, jaký to může mít dopad na stávající úvěrovou dokumentaci, protože pokud mají stávající úvěr nebo respektive splátky rozloženou na maximální možnou výši,
což může znamenat, že už to jako kdyby nebude možno prodloužit, tak v důsledku tady tohoto zákonného moratoria, takže bylo by třeba upravit úvěrovou smlouvu. Tak je důležité se zamyslet tedy skutečně, zdali se to vyplatí, zdali nejsou nějaké vhodnější nebo efektivnější v podstatě varianty primárně, které by umožnily klientům z dlouhodobějšího hlediska vyřešit ten problém, ať už to bude nějaké prodloužení těch splátek úvěru, snížení splátek úvěru a tak dále. A co se týče toho posledního dotazu, který Honza měl, a v zásadě to navazuje na to, že klienti potřebují nějakou dodatečnou prostě likviditu. Je třeba i vzít potaz, že vláda nabízí nebo navrhla určitý krizový balíček financování. Bohužel ty podmínky, jak se situace mění, tak ty podmínky nebo ty různé balíčky se updateují. Do určité míry se prostě mění podmínky, takže ať už to byl COVID-1, což bylo vyloženě pro nějaké malé a střední podniky, byla to bezúročná půjčka pro minimálně vyšší 500 000, samozřejmě řada podnikatelů nepotřebovala takhle nebo drobných živnostníků nepotřebovala takhle vysokou půjčku, čili následoval COVID 2, který už počítal se zapojením komerčních bank a určitým garančním mechanismem ze strany Českomoravské rozvoje a záruční banky, ale problémem tady tohoto COVID bylo jednak nějaké omezené množství finančních prostředků a současně se to nestahovalo i na pražské podnikatele a současně se to nestahovalo na velké podniky. Čili i tady toto v současné době se řeší. Pokud bychom se bavili o těch velkých podnicích, tak v současné době je v legislativním procesu návrh, který spočívá v zásadě v tom, že i velkým podnikům by bylo možno poskytnout úvěry se zárukou exportní garantní pojišťovny. Nicméně v současné době probíhá legislativní proces a ty parametry tohoto dodatečného financování se ještě mohou změnit. Moc děkuji, Martine. Tady bych si za sebe dovolil malou vložku. Co se týká těch balíčků krizového financování, tak tam myslím si, že Deloitte neposkytuje pouze právní poradenství. Tady je třeba zdůraznit ještě jednu věc. My klientům pomáháme i v souvislosti se strukturováním žádostí o ty podpůrné balíčky, nejenom z pohledu právního, ale i z pohledu finančního a z pohledu daňového. Takže to, co ty jsi zmiňoval, že jsou možnosti dofinancování, respektive získání alternativních zdrojů financování, tak je něco, co v rámci Deloitu poskytujeme napříč všemi obory, které jsou pro takové financování podstatné, ať už jsem zmiňoval právní, daňové nebo finanční poradenství. Takže bude-li někdo z posluchačů mít zájem dozvědět se o téhleté věci více, určitě se nebojte na nás směřovat vaše dotazy, ať už se budou týkat čehokoliv. My jsme poměrně úzce propojeni se všemi kolegy z našeho daňového oddělení a z finančního oddělení, kteří mají zase více než my kontakty, ať už v bankách nebo ve finanční sféře, které mohou použít pro to, abychom vám co nejvíce pomohli. Já bych v současné chvíli přešel a zbývá nám poměrně málo času od úvěrového financování k něčemu, co asi ne úplně všichni klienti rozeznávají jako oblast, do které by se chtěli dostat. A já to naprosto chápu. Je to oblast, řekněme, na druhé straně, řečeno ve velkých uvozovkách, je to oblast úpadku, je to oblast insolvencí, je to oblast, do které já nikomu nepřeju, aby se dostal, ale samozřejmě v souvislosti s nastalou situací je to jeden ze scénářů, který se může udát.
Já bych tady poprosil Tomáše Broška, aby nás provedl tím, co pro nás zákonodárce připravil v rámci takzvaného Lex COVID. A to je, alespoň mým pohledem nazíráno, jisté rozvolnění insolvenčního řízení a řekněme nějaká alespoň krátkodobá podpora těch dlužníků, které se mohou dostat do úpadkové situace, ať už technicky nebo reálně, a budou vlastně spoléhat v takové chvíli na tu podporu, kterou jim Lex COVID může dát. Já bych dál svoje antré nezdržoval, předal bych slovo Tomášovi, aby nás tím krátce provedl. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já, Honzo, děkuji za předání slova. Já jsem advokát zaměřil se na oblast restrukturalizací a insolvencí. A jak už tu kolegové před chviličkou zmiňovali, ty porušení té úvěrové smlouvy mohou být, řekněme, různé intenzity a různého charakteru. Rozhodně nelze očekávat, že by najednou mělo nějak dramaticky přibýt skutečností, že ze strany věřitelů bude docházet k akceleracím těch úvěrových smluv. Na druhou stranu z naší zkušenosti nelze vyloučit to, že v nějakém procentu těch úvěrových smluv opravdu ze strany těch věřitelů k akceleraci těch úvěrových smluv docházet bude. Z naší zkušenosti pak si troufnu říct, že ve chvíli, kdy dojde k akceleraci té úvěrové smlouvy, tak opravdu toto bývá, bych řekl, tou poslední tečkou před tím, než ten dlužník vstupuje opravdu do toho, tak říkajíc, insolvenčního scénáře, ať už na základě vlastního insolvenčního návrhu nebo insolvenčního návrhu podaného jeho věřitelem, většinou dokonce i tím uvěrujícím věřitelem. Do tohoto, bych řekl, zažitého paradigmatu nám právě minulý čtvrtek vstoupila skutečnost, že parlament České republiky schválil takzvaný Lex COVID, což je zákon, který má, jak říkal kolega Honza Kotous, do jisté míry rozvolnit ten stávající právní rámec insolvenčního řízení a je založen víceméně na třech pilířích, které vidíte na tom slajdu před vámi. Ten první pilíř je suspenze věřitelských insolvenčních návrhů do 31. srpna 2020. K takto podaným insolvenčním návrhům se nebude přihlížet. Tím druhým pilířem je suspenze povinnosti dlužníka podat na sebe insolvenční návrh, a to až do 6 měsíců od ukončení mimořádných opatření, nejpozději do konce roku 2020. Což znamená opravdu výrazný zásah do práva nebo povinnosti zahájit insolvenční řízení. Tím třetím pilířem je pak mimořádné moratorium, o kterém bych mluvil podrobněji ještě později. Než se k tomu mimořádnému moratoriu dostanu, tak já bych zde k těm dvou prvním pilířům rád řekl jenom takovou jednu praktickou poznámku za nás. Samozřejmě ono se to na první pohled pro dlužníky může jevit velmi příznivé, hlavně ten odklad dlužnické povinnosti podat insolvenční návrh téměř až do konce tohoto roku. Samozřejmě je to příznivá situace, na druhou stranu pozornému čtenáři neunikne, že věřitelé tuto suspenzi mají pouze do konce srpna 2020. Což znamená, že nám zde vlastně vzniká do konce srpna určité okno, které si myslím, že by si dlužníci měli využít k tomu, aby si tak říkajíc nalili čistého vína, jak jsou schopni tu situaci zvládnout, jestli ke konci srpna budou schopni ty své závazky právě třeba z úvěrové dokumentace plnit a té insolvenci se vyhnou, anebo jestli mohou očekávat, že 31. srpna jim věřitelé, tak říkajíc, pomyslně zaklepou na dveře a to insolvenční řízení zahájí. Protože pokud se cítí, že spíše směřují k té druhé situaci, tak je vhodné právě toto okno časové využít k robustnímu předjednání určitého sanačního způsobu, jak tu následnou insolvenční situaci řešit právě třeba prostřednictvím předbalené reorganizace nebo vstupu strategického investora, který poskytne tu důležitou likviditu, aby dlužník tu krizi přestál.
Samozřejmě je nám jasné, že to jednání, které tomuto bude předcházet, bude dlouhé a nemusí to stávající okno pro něj stačit. Proto já jakoby z praktického hlediska ten třetí pilíř toho mimořádného moratoria považuji za něco, co může pozvolna na tyto dva pilíře navázat a může dlužníkovi poskytnout dalších 3 až 6 měsíců, v rámci kterých dlužník bude moct vyjednávat případně nějaký svůj záchranný program, ale v rámci tohoto záchranného programu mu bude například umožněno, aby přednostně hradil pohledávky některých svých věřitelů, nadále čerpal veřejnou podporu a hlavně nadále využíval služby dodavatelů energií a surovin, což je vlastně pro nějaké vytváření další likvidity na straně toho dlužníka velmi důležité. Já teď jestli bych poprosil o další slide, kde bych se vlastně rád věnoval těm podmínkám, jak o to mimořádné moratorium požádat. A jak vidíte, není náhodou, že o to mimořádné moratorium lze požádat také do 31. srpna 2020. To znamená, tady se nám to shoduje právě s tím datem, ke kterému věřitelé mohou začít podávat insolvenční návrhy. Což znamená, že z mého praktického hlediska ten ideální timing, který já ve vztahu k tomu mimořádnému moratoriu vnímám, je řekněme využít toho okna do 31. srpna 2020 k maximálnímu, řekněme, zastabilizování a záchraně toho podniku. A pokud toto nebude možné, tak v dostatečném předstihu před tím 31. srpnem požádat o to mimořádné moratorium. K prvním 3 měsícům toho moratoria není třeba, na rozdíl od toho standardního moratoria podle insolvenčního zákona, souhlasu věřitelů, což znamená, dlužník o to může požádat bez toho, aniž by mu moratorium posvětili jeho věřitelé. Samozřejmě je to pochopitelné, pokud to moratorium insolvenčním soudem bude schváleno, tak bude toto promítnuto do insolvenčního rejstříku, ale bude tam pouze zmíněno opravdu u toho dlužníka, že mu bylo uděleno to mimořádné moratorium. Krom těch standardních podmínek moratoria podle insolvenčního zákona bude navíc třeba prokázat, že se dlužník do té svojí nepříznivé situace dostal v důsledku COVID-19, že k 12. březnu 2020 dlužník nebyl v úpadku a že od 12. ledna 2020 nevyplácel například podíly na zisku nebo nerozděloval vlastní zdroje, či jinak mimořádně neplnil svým společníkům, což je samozřejmě pochopitelný požadavek. Na druhou stranu všechna tato, bych řekl, mimořádné povinnosti nebo mimořádné podmínky, které potřeba splnit, půjde splnit pouze prostřednictvím čestného prohlášení, což znamená zase ten zákonodárce se tady snaží těm dlužníkům maximálně usnadnit tu situaci, aby o to moratorium víceméně šlo rozumně žádat. Pokud bych mohl poprosit o ten poslední slide, tak na tom je možné se podívat, jaké vlastně budou pro dlužníka dopady, pokud mu to mimořádné moratorium bude uděleno. Těch dopadů je několik, jak už jsem zdůrazňoval, dlužník zaprvé může preferovat některé své věřitele, které jsou, řekněme, pro esenciální běh jeho závodu důležití. Dodavatelé jeho služeb a energií musí nadále plnit ze smluv, a to dokonce v situaci, kdy je dlužník v prodlení se svými závazky. Tyto smlouvy nemohou ani vypovědět za podmínky, že tyto smlouvy před udělením mimořádného moratoria běžely alespoň 3 měsíce. Na druhou stranu ruku v ruce s tímto jdou i některé povinnosti. Dlužník po dobu mimořádného moratoria například nemůže nějakým podstatným způsobem nakládat se svým majetkem nebo ho zmenšovat. A měl by samozřejmě jednat v zájmu, ve společném zájmu svých věřitelů, aby bylo dosaženo jejich uspokojení v maximální míře. To znamená, tady opravdu je důležité toto mít na paměti, protože v průběhu, pokud by třeba dlužník chtěl v průběhu toho mimořádného moratoria realizovat nějaké zásadní investice nebo nějaké výrazné restrukturalizace svého stávajícího majetku, tak to mimořádné moratorium by mohlo být problematické. Proto pokud by k tomu dlužník chtěl přistoupit,
tak bych doporučoval k tomu přistupovat ještě v průběhu toho okna, kde není možné podávat insolvenční návrhy. Tím samozřejmě nechci nabádat k nějakým pokoutným činnostem, ale spíše jde o nějaké třeba řízené odprodeje, ne tak výkonných divizí za účelem získání likvidity, která lze využít do, řekněme, záchrany takzvaného takového toho rodinného stříbra toho podniku. Proč to říkám? Samozřejmě je důležité zdůraznit, že pokud dlužník nebude tyto své povinnosti plnit, hrozí mu sankce podle paragrafu 127 insolvenčního zákona, což znamená odpovědnost za škodu způsobenou, řekněme, těmi porušeními povinností moratoria, plus samozřejmě management se případně vystahuje riziku odpovědnosti s ohledem na to, že nejednal s péčí řádného hospodáře. Takže opět zdůrazňuji, mimořádné moratorium, ač se může na první pohled jevit jako určitý časový prostor, ve kterém může dlužník, řekněme, volně disponovat se svým majetkem za účelem nějaké restrukturalizace, tak vždy je třeba mít na paměti i tyto omezení a i případné odpovědnosti managementu, které mohou z nějakých neuvážených kroků vyvstát, proto vždycky doporučujeme, pokud ten dlužník má v úmyslu nějak výrazně zasahovat do své majetkové struktury, aby toto konzultoval s odborníky, protože ta rada může mnohdy opravdu znamenat ten rozdíl mezi tím zákonným jednáním a tím jednáním nezákonným. Já bych tady možná ukončil svůj přednes a předal ještě závěrečné slovo Honzovi. Moc děkuji za pozornost. Tomáši, děkuji za tvůj vstup. To je extrémně zajímavý téma a já doufám, že si najdeme čas a prostor udělat na ty insolvenční otázky separátní webinář, kde bychom se dostali malinko hlouběji do tohoto tématu, protože si myslím, že pro celou řadu našich posluchačů a klientů to může být zajímavé. Já bych všem velmi rád poděkoval, že jste tu dnešní odpolední hodinku strávili s naším webinářem a zdůraznil bych, že jsme připraveni samozřejmě zodpovědět všechny dotazy, které jste nám v průběhu webináře poslali. Stejně tak jsme připraveni reagovat na vaše telefonické dotazy. A budeme se společně s kolegy Tomášem Broškem a Martinem Koláčkem těšit někdy v budoucnu, ať už se uslyšíme skrz telefon, skrz webinář, nebo doufejme někdy i na, dojde i na osobní setkání. Moc děkuji, přeji vám všem klidné odpoledne v těchto neklidných časech a budu se těšit někdy naslyšenou.